Byla jsem překvapená, protože jsem nevěděla, proč mě zvou do show mýho bratra. Nemáme si moc nic novýho, o čem mluvit. No tak já bych mu chtěla povídat o té knížce, o Letence do neznáma, ale nevím, jestli ho to bude zajímat. Když ne, tak mu budu povídat o něčem jiném. Před diváky? To taky nevím, proč bych se ho ptala, když všecko o něm vím, se mi zdá. Ne, já nemám trému. Já jenom myslím na to, na co se mě bude ptát a na to, abych mu odpovídala dobře. Abych neodpovídala nesprávně a ne, abych nebyla příliš energická, abych to neskazila tak.